Betty, sední místo. Sední místo. Sední místo. Zůstaň. Sední. Sední místo, tak seď. Sední. Lehni. Pohladí. Lehni místo. Lehni. Betty, jsi žád malá. Tak to vidíš, že nebude to vidíš. Tak v dráhu, no. Sedni místo. Sedni místo. Sedni místo. Sedni jsem řekl. Sedni si. Patr. Patr. Sedni místo. Sedni místo. Sedni jsem řekl. Zůstaň. Betino, sedni, patem. Patem, noze. Tady jde, sedni. Betty, pojď sem. Sedni. Betty je tady. Betino. Betino, sedni. Sedni jsem řekl. Tak je hodná. Tak je hodná Betinka. Drezura. Lehni. Lehni jsem řekl. Místo lehni. Dítě už je lehni místo. Půjdeme verandě. Co jsem řekl? Marinko. Tak která bude poslouchat? Na to, že jde po schodu. Ani jedna nebude poslouchat? tady dosi havaruje. Tady dosi havaruje ze schodu. No, hehehe. Hehehe a můžeš na čumáku. Tak a teď sedni. Sedni na místo. Co jsem řekl? Ani jedna babuša nebude poslouchat. Řekl jsem sední místo. Pojď zpátky. Majo. Všecky tři rady já.